Takže ahoj, já vás opět vítám u hry No More Human Hell, tentokrát u mapy Cabin. Minule jsme hráli mapu Brooklyn, což teda byla docela těžká mapa. Myslím, že jsem si oddych, jak budu vidět na konci videa, že jsem tu mapu udělal, ale tady ta mapa Cabin je poměrně jednodušší. Patří to mezi spíš ty jednodušší, aby jsem řekl, že to je možná jedna z těch nejjednodušších map. Počkáme, až nám skončí warm-up a pak se můžeme pustit do samotné hry. Když se tady podíváme, tak tady vlastně v tom podkroví je docela hodně zbraní, takže můžeme být docela dobře vybaveni. Tak se do toho můžeme rovnou pustit a nejdříve teda sebereme střelné zbraně, které tady jsou. A tady Glock, tak to je super, ten tady často nebývá. A navíc Glocka mám celkem rád, tak to je dobrý. Ten koltík tady taky není, tak to je taky dobrý. Tak vezmu si i snipera, no i když tady je motorová pila, tak už si nevezmu radši. Bych vám ukázal pořádný masakr s motorovou pilou. Tady to rádio, to se pustím tak ve zábavu, to nemá žádný hlubší význam. Tak tady je důležité na tady té mapě si vlastně dostat tady z podkroví. Je to vlastně řekněme nějaká chata, nebo no, je to asi chata vlastně do takového řekněme malého přístaviště. To si musím dostat z záchranu, ale tak to uvidíme později. Když vezmeme tu motorovku, abych vám ukázal, jak pořádný masakr. Tak další úkol je, že tady musíme jít přes tady ty hlavní dveře a musíme tady odstranit tady ty prkna. A nejdřív ještě vám ukážu, tady jsou ještě nějaké zbraně a zabijeme tady ty zombíky, aby nás tady neotravovali. A rychle nám palivo, ale to nevadí, protože tady v té místnosti, z té strany, tady v té místnosti je zbraň. Je tady mac 10, ten je tady většinou, ale občas tady může být třeba jen 16 nebo nějaká ostřelovací puška různě. Dobrý, už máme doplněné palivo a můžeme se asi vydat na pořádný masakr. Tady vlastně brokovnice, kozlice, Beretta, Pyrenee, SV10. To si vezmu, protože ty náboje si budu ještě potřebovat. A nebo tady taky bývá pistol Beretta 92 FS 9. Tady je revolver, který si pak vezmu a ukážu vám ho, protože jsem s tím ještě nehrál. Takže jste taky viděli, jak to vypadá. Teď už tady jdem rozbít a dostat se dál. Proč to není funkční? Tak si jdem zpátky pro ty zbraně, které jsme tam nechali. Protože ta motorovka je na pár nábojů, to teda na pár, jenom pár vlastně paliva do té motorovky, takže nemá smysl to nějak. Takže to je vlastně prostě jenom na chvilku, to tady tak jako na ten začátek, tak už to prostě nejde většinou. Takže. Ale na ten začátek si hodí, protože si myslím, že to je v pohodě zbraň a pak to jako sice teda moc lidí nepoužívá, já teda nevím proč, ale já si myslím, že to je velmi dobrá zbraň. Teda je docela náročná na inventář, protože vám zabírá někdy 3-4 inventáře, takže pak ani toho paliva, myslím, že může mít maximálně 100,
to vlastně jednotek paliva v té motorové pile plus ještě nějakých 80 jako rezervu. A máme vlastně celý inventář plný, takže to je trošičku hodně. Teď tím kurzem musím otevřít takový vrata, vám ukážu jaký. Mám ještě ukážu, jaký jsou tady zbraně. Tady je takový zašitej MAC 10 a na druhé straně je ještě tady Colt 1911. Ještě v další místnosti je ještě nějaká zbraň, to vám nepokážu. Ale nejdřív si tady doplním náboje do toho Coltu, protože MAC 10 a Colt 1911 používají stejný náboj. Tak v té místnosti, pokud ujdeme rovně, tak jsou tady náboje dobrokovnice další. A pokud tady v té místnosti je teda, jak jsem ukazoval, Beretta Perini SV10, a nebo tady je lékárnička. Už se ještě tady kvůli, tak vidí někdo identifikován. Tady dole je vlastně tlačítko pro to, aby jsme tady uvolnili ty vrata. Dál. A pokud se podíváme tady přes ty zátarasy, tady to je trošku vidět, tak za těma zátarasema teďka jsou další. Pokud tam budou dveře, tak to znamená, že to bude taková trošičku lehčí cesta, kde budeme muset spojit telegrafní vedení, ale jelikož jsou tady vrata, jak je vidět, teda pardon, vrata, barikáda, tak budeme muset jít skrz podzemí, což bude teda trošku zajímavější, protože to určitě není tak jednoduché. Pokud budeme muset spojit telegrafní vedení. Taky jsme měli, pardon. I got 7 loads left. Vidíte, ještě jsem zapomněl na jednu věc. Tady je taková tajná místnost, která je. Vlastně ty dveře jsou opatřený kódem, čtyřmístným, který vám hned ukážu ten kód, to jsem to zapomněl, takže se musíme vrátit nazpátek. Ta místnost tady není až tak potřebná, nebo není to důležitý, že by prostě jste tu mapu pak nemohli dokončit, ale jsou tam nějaký zbraně a munice, takže si myslím, že se může hodit tam mít. Takže ten kód je tady hned na začátku, 9247, vlastně to je stejný kód jako v Broadway, kde to je jeden z možných kódů, abyste otevřeli vlastně na konci dveře s laptopem. Ta místnost se vlastně nachází tam, jak jsem otevíral ty vrata, tak vlastně hned zatím jsou ty dveře s tou místností. Tady jsou ty dveře. Tady jsou ty dveře vlastně s tím kódem, takže tady zadáme ten kód 9247. A tady té místnosti je lékárnička, ty ruky, pak je tady střelovací puška a 10 nábojů, nějaký náboj do devítky a SKS Simonov plus většinou tak tady je tak 5-6 nábojů k tomu. 10 jich tam není, většinou to plný není, tady ten balíček, ale teď řekněme těch 6 tam většinou bývá. Teďka se musím tady probourat skrz tady tu zeď, jak je tady vidět červený. Překvapil zombík. Vlastně tady je výbušnina, na kterou musíme vystřelit, ale bacha na to. Držte se tady radši až úplně tady tý zdi, protože pokud budete moc blízko, tak vás to zabije. Teda pokud budete třeba dám příklad u těch dveří, tak vás to zraní, ale pokud budete u toho, tak vás to teda zabije a to teda jsem, to už teda pár
jakoby lidi zabil, když jsem takhle hrál multiplayeru s tisíce lidma, tak teda pár lidí zabilo, jinak tady ještě teda je revolver, ale tady většinou v něm jsou tak dva náboje, takže si moc sem neberu. Tak jsem říkal, tady jsou ty barikády, takže nemůžeme jít tam, jinak by to bylo daleko jednodušší. A budeme muset ty trošku složitější cestu, ale tak se na to vodit nebude. Teď se dojdu pro tu devítku, kterou teda určitě budu potřebovat. Je to jenom, když jsem vám chtěl ukázat tu beretu perénu SV10, tak... Teďka ale potřebuji tu devítku, takže... si vezmu. Teda tady pokud byste krváceli, tak tady vlastně do toho beretu jak byla, tak tady vlas. Asi ho teda radši vezmu, protože by náhodou se něco stalo. A můžeme teda se vydat do podzemí. Podzemí je teda docela temný, takže doporučuji si tady vzít baterku, která je hned na začátku, anebo hned bude tady za těma, jak jsou červeně označený ty dveře. Takže to tady je baterka, anebo ještě teda na začátku. Ale pokud nejdem skrz toho podzemí, tak tady ty dveře nejdou otevřít, takže to je smůla. My jsme teda náhodou chtěli baterku a zapomněli jsme to na ty začátky. Tady je trošku těžší taková skákací pasáž a když jsem takhle hrál zase, tak hodně lidí se tady zabilo, takže bacha na to, musíme tady skočit i na ty prkna postupně. Pak ty na tím žebřík. To je opravdu, tady už se celkem dost lidí zabilo. Pokud se podíváme tady do té bedny, tak tady je vlastně lékárnička a teďka motorová pila, ta záleží jestli na začátku. A nebo je to vlastně to na začátku, nebo je tady. Někdy možná může být dvakrát, to nevím. Vlastně už jsem tady to video nahrával bez komentáře, ale tak jsem si říkal, že by teda jako jsem to mohl dát i s komentářem, protože si myslím, že to je lepší, a nebo by to mohlo pomoct. Tady je teda bacha tady na tu elektriku, tam když vstoupíte, tak vás to zabije. Ale tady jak vidíte ten generátor, jak teďka tam posvítím, tak když to víte, tak to se dá vypnout, ale to teda tak jako vypnu. Teď vám to ukázal. Je to tady vypnu ten generátor a už tam nejde ta elektrika, to je dobrý, když třeba hraje víc lidí, tak ten, kdo je první, tak to tady může vypnout a tak trošku uvolní tu cestu těm ostatním lidem. Tak v té místnosti ještě teda je tady nějaký oblaz. No a koukám tady náboje do devítky, to ani nevím, já teda tady moc nechodím, ještě další náboje do 37. Já teda tady moc nechodím, takže nevím. No už vlastně budeme pomovali jistě stoupat skrz podzemí a dostaneme se ven. Kdy vám teda ukážu ještě další skrýč, kde si je pár nábojů. Pardon. Tak, tady je krabice. Taková, když s ní rozvíjeme, tak jsou tady nějaký nápoje. Většinou tady je brokovnice, 37 nebo 9, tak tentokrát tady byly 5 nábojů do 37 a 5 nábojů do brokovnice, ale ty já nebudu potřebovat.
Mám skoro úplný inventář a není to prostě potřeba. Brokovnice sice venku je, to můžu ukázat, ale já ji teda, pokud hraju sám, tak v podstatě nepoužívám, že většinou tady nějaký ty náboje ještě mám, nebo jsou ten hodně. Tady venku je to docela těžká pasáž, je tady občas hodně běžců nebo zombie dětí, takže uvidíme, jak to bude teďka. I got 3 mags left. I got 3 mags left. Vypadá, že to je dobrý. I got 3 magazines left. Tak, teďka jsme se dostali ven. Tady nějaký bůh koukám. Dostali ven a teďka musí tady vlastně vidět generátor, kde musíme vlastně doplnit energii pomocí autobaterie, která se nachází na dvou místech. Je to tady vlastně za tím policejním autem, za tím pick-upu na korbě. A nebo ještě se může nacházet tamhle vzadu, jak vidíte ten vrak, tak tam je ještě druhá autobaterie. Tady teďka není tady vlastně v tom interiéru, ale teďka tady není v tom pick-upu. A ještě vám teda ukážu, kde je tady ta brokovnice, ona je trošku schovaná, nebo... Není až tak schovaná, ale většinou tady je to trošku hektický, protože jsou tady ty běžci, takže... To se tomu člověku moc nevěnuje. Až tak tady na tom stole teda většinou brokovnice, nebo tady může být ještě Winchester 1892. Což je karabina z divokého západu. Ale my už si konečně nebudeme proti baterii. S tím musíme doplnit šťávu do toho generátoru a to z jednoho prostého důvodu, protože pak vlastně s tím zprovozníme rádio. A tím si vlastně můžeme zavolat záchranu. Takže se blížíme pomalu ke konci. Nás čeká jenom pár úkolů do konce této mapy. Tady radím úplně se nepřiblížit k tomu generátoru, je tady trošku takový bug. Když se úplně k tomu přiblížíte a těsno, tak vás se tam seknete a už se můžete jít dál. To už se mi teda párkrát stalo. To samý tady za těma stromkama, nebo co to tady je. Když jsem prostě šel za tím, tak už jsem pak vlastně nemohl se vůbec dostat ven, jsem se seknul a prostě konec. Takže bacha na to. Tady ty místnosti, tak jsou ty dveře napravo, tak tam je to rádio, co jsem říkal, tady ještě vedeta. A pokud si podíváme tady do té místnosti, tak ještě je tady ta puška nebo karabina z velkého západu, Winchester 1892, ale já si ji vzít nemůžu, protože mám plný inventář. Nebo skoro plný. Tady u toho rádia je ještě klíč, aby jsme si mohli otevřít, řekněme, takový no, tomu mini přístaviště nebo kotviště pro no, pro ločku, ale zachrání nás něco jiného, to vidíme za chvilku. Vezmeme klíč a už můžeme jít do finální části. Že tady jakoby máme odjet na té loďce, ale pokud se podíváme tady nahoru, tak víte, že nás tady zachránil UH-60 Black Hawk.
tak to by bylo pro tohle video všechno. Já vám děkuji za sledování. Doufám, že se uvidíme do dalšího videa, tentokrát na mapu Chinatown. A budu rád za každý like, odběr nebo komentář. Takže já vám děkuji za pozornost a mějte se. Čau.